Dobrý večer. Dobrý večer. A tak abych se představil, já jsem Karel Pomahač, je mi 20 let a pocházím z Nové Vsi, Nového Města na Moravě. A s čím máte chuť vystoupit? A dneska budu se pokoušet kouzlit. Dneska? Přetváříte, že včera bylo něco jiného? Ale tak včera jsem to zapíjel, takže včera jsem nekouzlil. Aha, a co děláte jinak? Jinak studuju v Olomouci. V Olomouci. Tak dámy a pánové, podíváme se, co jsem si pro vás dneska připravil. To, co vám teď ukážu, není úplně typické kouzlo, je to něco víc realistického. A nevím, jestli se vám někdy, když jste byli mladí, třeba stávalo, když jste jedli nudle nebo rýži nebo semínka, že jste se zakockali a lezlo vám to pak nosem a jinýma dutinama. Mně se to občas stávalo a tak jsem vymyslel takový kouzlo. Takže jste se zjistit, kam se to z té pusy asi tak může všechno dostat. Ne. Ne. Oh! Ne. Ne, pryč, pryč. Podívej mi. Ježišmarja. Dívejte, ještě je to vlhký. Děkuji. Lučko náhrdelníček. Ne. Tak co, to nechám. Dobře, hodnocení, prosím. Nie. Ne. Ne. Pre slovenské deti, prosím vás, neopakujte to doma, nie je to bezpečné pre vás. Ja bych chtěl apelovat také na české deti, neskúšajte to doma, je to nebezpečné. Ja bych chtěl také apelovat na rodiče, nenutí k tomu vaši deti. Stejně nepostoupí. Děkujem.